Šokující moderní verzi Molierovy hry s názvem Don Juan v Soho, alias DJ v Soho, studují právě v těchto dnech herci spolku Kašpar pod režisérským dohledem Filipa Nukolse. Premiéra je naplánovaná na 11. října a v hlavních rolích se představí Martin Hoffman a Adrian Jastraban. A co vy jste, kvojetí? Pro pobavení můžeme připustit ještě jednu rozlišovací kategorii. Fakt můžeme. Je kmání a není kmání. Dobře, co teda jsem? Jste kmání. Výborně. Lepší ovšem nebýt kmání. A zamysli se. Jedná se vlastně o moderní aktualizaci toho známého barokního fenoménu Dona Juana, která je vlastně posunuta, aktualizovaná do Londýna podle mě jako totální současnosti. Ten fenomén toho DJ je podle mě v tom, že on říká ano, takže vy tady všichni tvrdíte, že jste cool a free společnost, takže o tak se ukažte, jestli jste skutečně cool a free. Já jsem řekl dopředu, že chci zkoušet s Martinem Hoffmanem a s Adrianem Jastrabanem. A ty by měli hrát hlavní roli. A všichni jsme vybírali, tak to různě stahovali, texty vybírali. A s tímhle tím textem přišel Martin Hoffman, že se mu velice líbí, že by ten typ textu a přímo tento text bych chtěl hrozně zkoušet. V první řadě myslím, že v kontextu Kašparu, v nějakém dramaturgickém kontextu Kašparu, je to trošku novum, tahle hra. Že to není úplně to, na co jsou třeba naši diváci zvyklí. To je jedna věc. Druhá věc je, že věřím, že to je dobře napsaná hra, že je svižná, že to není dlouhý a ta hra je chytrá. Takže je to nejenom zábavný, ale je to i chytrý. Ono to snad nebude primárně zábavný. Myslím, že moudřejší mladý muž by za mzdu pokládal moje výchovné vedení. Svádí. Svádí. Vyžaduje určité umění. A nic vezle. Když někdo není zrovna hezký jako obrázek, víc by mu prospělo méně zkuhrat a radši se od pána uučit. Přejete si ji zanést do seznamu. Ale když ji rad nedáš. Kategorie C. To si myslel, že to bude Bčko. Uh-huh. Pokud divák přijde, dostane jednak, samozřejmě dostane komedii. Může zkusit nakolik zvládne trošku pikantnější komedii, ale zároveň dostane jistý otázky, na který si může sám odpovědět.